Kámo, vím lety je hodně dobrý. On má to vím lety, ale trochu víte kde. Koši, kam lendíte, vole, tady jsou looty, co děláte? Jste no, si tak, Dudeli, díky moc krát, že si to tady přetlumočil za mě. Masku mám, protože si chci oddělit soukromí od streamerského života. Kam jedeš, vole? Tvoj Auro. Jedeš. Ježi, pojď za mě, turetko! To je zlá tureta. To děláš teď, blbý, viď? Dej zabij ho! On po mě útočí! Vole, to má vrata tady ten barák. Jesus Christ. Potřebuji nějaký ARko. Teda ARko, potřebuji nějakou brokovnici, tady zase není nic. Víš jak se říká blondýně na vysoký návštěva. Nice, kámo. Čauši, kde se tady fajtí? Teď jsem, vole, našel brokovnici a už to tady máte vybraný. To není možný. Mám fish, ještě někdo tady ťapte, bacha! Ty vole, Aura Gaming neuvěřitelně zahranou. A já teda hraju úplně taky skvěle, no. To jsem úplně výborný hráč Fortniteu. A to... Bacha tam má. Máš ho Cracklyho? Máš ho Cracklyho, Pibilíku? Máš GG, jdu zvedat, jo, víš, to si zvedat. Mám Fizz, kdo chce Fizz, kdo chce Fizz? Fizzni nás všechny. Držeš, počkej, dobrý, tady. Tak pak můžeš, Green. A tady jsou dva hráči v domečku. Čo, půjdeš. Tak to jsou asi boťáci. Nadar. Jo, yeah, homenu. Dobrý, já jsem mu dal pumpu, ale nestačilo to. Minulá season pro mě byla trash, pro mě taky no. Jako nebylo tam to, prostě nebylo to byli ty, dobrý. Tam ty, kdo měl rád autíčka, tak si tam mohl zahrát. Je to tak? Need for Speed s Mad Maxem spojený. Prostě si řekli, že ve Fortniteu budou Need for Speed, nezajímá mě to, nevíme co dělat, tak dáme Need for Speed. Ne, vole, nevíme co uděláme za sezónu, tak vykrademe další hru. Oni si prý hráči stěžovali na to, že všichni s tím jetpackem chodě jenom zdrahy, nedělali nic. A vždyť potom ta hra je, a to je měsíc, že jako, že se nechají zabít, abych taky zdrhal. Já nevím, jak si myslíš, že bylo hodně trošku. No. Nice and easy. Některý to moc friendly nebrali, jakoby. Já už proto nehrál turné, protože jako Shockwave, to je úplně to samý, ještě to je větší. Ne? Je to tak, jak říká Jacob, ale některé ty věci opravujou a víš co, ale to jsou takový, oši, to nemůžete takhle brát, to jsou takový spekulace, každému vyhovuje něco jiného v té hře a je to čistě jenom o tom, co ten Epic s tím zvládne udělat nebo ne. Ale samozřejmě je pravda, že jsou určitý věci, které jako třeba zvlášť, když bývají nějaké abilitky na začátku sezóny, a Fortnite flexí tím, že měsíc před začátkem season už vlastně tu sezónu testuje a pak teprve a když se ty věci přidají do hry, tak zjistí, že ty zbraně jsou, nebo ty abilitky některé jsou strašně silný a nerfujou se. A co klávesnice, máš nějakou dobrou? Brďo, tady jsou tři hráči u mě oči. Já mám na kontroleru. Oni jdu. Zdráte! Jedu! Zvedni mě! To jsou boťáci, ale nevím kam šel ten poslední. Tak, mám 3D a další nevím kde. Chalan. Díky za luty, hoši. Tak, to je něco modrýho, modrý auk. Tady je modrý auk, hoši, kdybyste někdo chtěli. Ještě. Tady vlevo. Pojď. Knock. Dostal to bílej krem, hezky. Další knock. Knock. Dostal krek. Knock. Dead. Nice and easy. Dodáme pibilíka. Tady někdo má legendární tu. Ty brďo, to si vezmu, díky, nabídnu si. Tak ty nevěděli, kde jsou dostala. No vidíš, ještě tam nestihli dát ani tu kartu, tak to tam flákněte někdo a já fizuju, pojďte k sobě. Jindro, díky za follow, vítám tě, ahoj. Jsem tady, ale nevidím, a už 30? Vidím. Jeď. Jeden je tam bílej. Jeď. Nok. Jedem, pomoc. Jeden dostal strašně.
Kraj, pojď, máš tady korunku, brácho. Egelišis, díky za follow, vítám tě mezi nás, ahoj, ahoj. Kraj, jestli to na to byly boti nebo ne. Tak kámo. Hej, máš dobrý nick, Kraj. Kraj. A jedeš. Hej, víš, co mi připomnělo hned, když jsem viděl ten nejkrejší. Je to tady hodně peaceful, snažíme se, ale snažíme se, občas je to náročný, ale snažíme se. Nazdar Kolote, ahoj. Čau, čau. Hele, tak, tady se fajtí na dvou stranách. Ne, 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 nespamuješ. Nespamuješ, nespamuješ, ale já fotbal nesleduju, bro. Vemte si to. Family, kray, family kray, ne, ale tady, family kronku, friendly už to mám. Není, ale je to friendly. Ano. Ty brďo, co se tady děje? Mám se krásně, co u tebe? Kolote, všechno dobrý. No. Kroky. A byli jsme s přítelkyní na Slovensku na festivalu s hudebním. Jinak ne, jinak grind. Tak já moc soukromých věcí nezveřejňuji, takže to není žádná věc. Hele, potřebujete si někdo upgradenout guny? Ten ne? Stream je prostě family friendly. Tak jdem tam, tak pojďte na žlutou. Ten stream je máte pout? Friendly, to ještě, no, to jsou ještě poutě, prostě já myslel, že poutě už dávno skončily. Já myslel, že poutičky už dávno skončily. Ne, to, že jako se tady lidi nenadávají. Tak zbývá ještě 15 lidí, ty vole, máme 39 kill zoši, tak pojďme to... střelba přede mnou. Hej, Ambe? Mám 19. Ty jsi byl na nějakým taky dobrý. To, jak to, že dovolený dneska, nebo nějakým výletu? Takže jenom dneska je to dobrý. Dobrý, vpědu, já to tady snad zvládnu. To jsem ani nevěděl, že máš pomalu přítom. Tak mám dva. Ani jeden není nokle, teda není mrtvej. No, jako by. Tak dej ho, zabij si ho. Trošičku, možná, nice. Jo. A jdeme hledat další pány na holení. A tak to chápu, Kolote. Tak aspoň, že už je to lepší. Nice, jo, pěkně green boy. Já si upgradenu tuhle tu pistolku. Dám si na ní laser, jo, dám si na ní laser. Samíku, díky za lajky, díky. Jo, slyším to, ale to jsou boťáci. Kolik máte killů, já 7. Se nenech zlákat. Kolote, díky za follow, srdíčko, díky za follow, vítám vás, ahoj. Ale nevidím nikoho. My asi jenom upgradeu do toho trezoru, jo? Už ne. Ale tak třeba jsou na ostrově, chalani. Chce mě zabít. Se pojďte podívat k ostrovi, Pibilíku, ty jsi tam první, tak be careful, ať tam nedostaneš se ke smazec, jo? Teď jsme zabili hodně boťáků, ale je možný, že nahoře boťáci nebudou. Masku mám, protože si chci oddělit soukromí od streamerského života, Kolote. Tak, já se jdu podívat na ostrov. Co je tady někdo? Někde nikdo. 44 kill což jako, hele, když najdeme všech 6, máme páči. Máme 50 bombici. Nazdar Rosiči, nazdar brácho, čus. Zarec palec, jak žiješ. Hoši, rozdělte se a pojďme hledat. 6 hráčů. Tak, mám to upgrade, dobrý, už jdu za váma. 6 hráčů, když je sejme, máme 50. Jo, ten boss klave žije, protože tam se zdá žijí. Polovina lobby žijí, no. Polovina lobby, ale to bysme ty chalany museli najít. Zabijem to týpka. Vůbec nevím. Hmm.
Ne 20, 50 budeme mít killů, rosiči. 50 budeme mít killů. Máš pejska, nice, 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 jak se jmenuje? Jak se jmenuje Yorkshire? Nazdar Dodo, čau tě péro. Nazdar Pale, nazdar, nazdar, chlape. Ty máš 20, ne 21, rosiči. Čumit to. Ale musíme najít ty poslední šašky. Musíme najít ty poslední šašky. A Timotej, čau brácho, já jsem tě zapomněl pozdravit, my jsme zrovna launchovali Gamesku. Čau, sundej si masku, čau, ne. Ne, ale díky všichni za nabídku. Máme, ej, kolik budeš mít korun, kam čau, pod tady tam jenom. Pod tady příře. Já budu mít to tři, nebo na čtyři, čtyři, sorry, čtyři. Tvůj pes se jmenuje Boris Green, ne? Nice. Kolik máš korunku? Hele, nevím, podívám se na to. Tvůj pes je samík. Nice. Nice, nice, nice. Hele, podíváme se po hře. Teďka se snažíme najít všechny ty poslední hráče. Maska, maska, jako svým způsobem je custom, ale je to kupovaná normálně klasická maska, ale trošku jsem jí potunil, takže jako z právnického hlediska je to custom. A Pibilík fajtí, doufám, že tam máš nějaký hráče, brácho. Už jsem u tebe, Pibilíku. Jsem tady. A dole jsou další. Ok, den. 38, takže jeden nám utekl, chalan. MSK určitě můžeš, brácho, hrát s námi můžou všichni. Předplatitelé mají přednost, pak mají přednost top donatři a pak všichni, co dávají pozor na streamu. Takže vole 49 bomba v lepším případě, jo? To je ta slabota. Poslední umře v zóně, 100% kámo. 100% a třeba máte někoho? Máte ho? Nebo ne? Jaj, škoda, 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 škoda. Tady je ten poslední šašour. Vole, prosím, ať není v zóně. Prosím, ať není v zóně ten borec. Je to na gumičku, Green Boy. Ale dost se povoluje, nebo respektive roztahuje. Kde je ten šašek poslední, hoši? Osm kilů není vůbec špatný, to není, ale víš co, ta padesátečka by tam svítila hezčej. Kodiku. To by bylo, to by... A už ho možná vidím, ne, to jsem vystřelil já do křovy. Tady před sebou, nemůžu to pingnout. Tady je dole. Jo, přesně tam. Davide, díky za follow, vítám tě mezi nás, čau čau. Posledňáček, ledňáček, sejme ho. Je to tam, 49 kills, boys. Krásná práce, třetí win, je tam GGG's. Easy money. This motherfucker don't miss.